Načíst poslední bod uložení, jasně, že načíst poslední bod uložení. Kapitola čtvrtý, bolí to, takže žijí sakra málem, jsem si zlomil vás. Jo, to jsme četli vlastně. Ha, máš dost toho pitiva? Lindo, mám dost toho pitiva, ale jako nechci... To byl Thanos? Jo, byl to Thanos, no. Byl to Thanos! Byl to Thanos a já jako, nevím... Obrovský... Marvel Corporation frajer, ho tady teďka zlikviduju. Hoď po něm vodku. Ty vole, možná bych hořil víc, co? A tady někdo psal, kde jsou hasiči, když je potřebujem. Přesně tak, kde jste hasiči? Kurva, dostal jsem sekerou přímo do žeber. Co jste dělali? Že jste ten pivo, pivo, pivové. Kamo, jak přihlížej, nečuť na to. Bez tak panějí jemu ty šemejdi, koukněte, hele, dáme cápek, druhý cápek. Ale jako na, jednu, na moji obranu zase, čete, musíme říct, že nás je tady víc, ok, co fandíte mě, já doufám, že mi teda, já, co ti jebe? No dobrý, my nemáme náboje. To je frdili. Je nás víc než těch lidí v oken, v oknech. Čo, já ho nevidím v té bluze! Co ti jebe? Tak pojď, brachu. Uhnem, jeden úhyb. Žeby? Co? Ne, ne, ne! Co to je? Co to je? Kamu, co je to je reálně? Co to je? No to teda je kurva něco, tohle ne... To mi přestává mi už sranda. Ten se fakt tady po nás hází nějaký... Nějaký šílený ty? Armagedony, vole, nebo... zvedej se, nic ti není. Nebuď sračka. Co máme se vždycky za stromet? No dobrý, schováme se za stromet, dostaneme hned první fight. Kde je? Já tady chcípnu lidi, já tady fakt reálně chcípnu tohle, fakt jako já... Dobrý. Dobrý. Helej! Ty výbuchy musíme hlavně tak nějak jako zvládat. Dobrý, přece já nemám náboje. Kde jsi ty ďábelský? Prosím už! Dej mi pokoj! Dobrý, opět nemám náboje, prostě bajzlu. Bída bolest. 33 umřeš? Neumřu. Nestroš! Učíkaj! Čo si připadám jak nějaký ty vole na divokým západě, víte co, ten kovboj úplně. Dobrý, ale on je imunní. Čete, já jsem zjistil, že v té mlze je imunní. On neubližuje vůbec. Halleluja, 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 halleluja. Dám a pánové, my jsme ho dokázali odstranit, zprovodit, zničit, technicky odranit, no prostě hodit ho zpátky tam, kam patří a toto ďábelského pekla, kde bude hnít dál se svojí duší a přítomností a všem možným. Tak, ale my jdeme do hostince teda, náš další úkol je teda se dostat do hostince, kde teda už si nepamatuju pořádně, co nás čeká, ale vím, že to tam je pěkně děsivý. Takže prosím pěkně nadejte si plínky, vy co nemáte a vy co máte problémy s udržením vaší, co to jmenuje? Ne prostaty ty vole, ale s udržením vašich fekálí, tak si je držte prosím, jo? Ty vole, já jsem to chtěl nějak nazvat, kurva, mě vypadlo to slovo. Močový měchýř? Ne močový. Ty vole, on žije! Like father, it is you. Oh, it's only stolen. Přesně tak. Oh,
Ty piče, tady to bude masakr, lidi. Jedna ručka, prdeli. To mě pose. Ten se s ním nesere. Ajo, zdravíčko. Kámo, ono úplně rozkuchal, ne? To bylo pích sem, pích tam, řístám, hocem, pocem, ty vole. No ale máme tady kapitolu pátou a to znamená, renovace staré chatrče není největší výzvou, kterou musím čelit. Dějí se tady podivné věci. Postačí říci, že nám někdo vyšrouboval pojistku a ukryl v mrtvole jelena. Takže se budeme vlastně vracet plus minus zpátky. Jakoby to nestačilo, zavolal šéf a tlačil na mě kvůli nerozšifrovaný sovětským zprávám. Na tolik věcí musíme myslet, že se z toho zblázním. Mám pocit, že to všechno nějak souvisí s Nikolasovými poznámkami, kde zatím nevím, na jaké úrovni se naše osudy navzájem protínají. Tak, my se vracíme zpátky za Adamem, nebo respektive za naší hlavní postavou z té doby jako víc modernější, chápeme se, OK. Kde teda máme ženu těhotnou, naši manželku. What? Nastěhovali jsme se do domu. Keys in a diary from over a century ago. Vaničko, děkuju za 21 a Danielovi za 1. Díky. I don't know how. Děkuju za sledování, díky za followy na tom TikToku. Maybe if I find the other pages from the diary, if those telegrams are ever gonna be decoded, I have to take every chance. Já už nebudu šifrovat lidi. David, this will blow his mind. I've made more progress than his entire team has in months. Kámo, já už nebudu prosím, že už nebude. Zavolej Davidovi. OK, jdeme volat nějakému našemu kamarádovi, což je jako vodost lepší, než teda tady dělat... Co no, to je? To je kurva něco. Co to zase je? Doufám, že tohle nebudeme. Já to dělat nebudu. Jinak děkuju za 1500. Karolíno, zdravím tě, děkuju za TikTok. Díky ti převelice. Tak, tady v šuplíku není nic. A zdravím tě, ahoj, jsem ani nevěděl, že tady seš. To je člověk kouká, kukity sem, kukity tam. Děkuju za srdce, za TikTok, za 17 a další dva, díky. Tak, hele, tady máme gaučík, která pohodička s tím bíkem, to už jsme tady řešili, že jo. A jdeme volat Danielovi. Dando, kluku jen na ušata. Protože ty chodíš z TikToku na Twitch, z Twitche na TikTok a... Na Twitchu bych se tě všim víc asi. Fuck, they must have umím ližovat, no. How in the world did they track me down so quickly in this shithole? Fuck me. Maybe they did get Harold after all. Nějaký lokátor, vole, něco tady děje do prdele. Narušili mi můj hovor. Jinak, Kájo, děkuju. A bude tohle na YouTube, nebojte se. Já čekal, že tam bude nějaký dobrý blues, vole, že tady zatančíme a ono pěkný hovno. Vezmi lokátor z kanceláře. Kde máme lokátor? Už ho vidím. Došáhnu na něj. Kvantový lokátor. Bereme, najdi kvantový mrak. Let's go, lidi, jdeme po stopách duchu, nebo respektive minulosti, jak tomu budeme chtít nazývat. A jdeme vyhledat další... kvantový mraky. Jesus, are you trying to kill me again? I don't want to sound hysterical, but I saw someone. Kámo, někoho viděla. What are you talking about? Someone's here. Čau, Dominiko. In front of the house. But maybe it's someone from the office? You know, about work? David would tell me. Son of a bitch, it's all so clear now. You don't think that? I do. They want to get us, so nothing would surprise me. A few days ago, someone was hanging around here too. I caught a glimpse of him behind the trees. And you didn't think it was worth mentioning? Kurva, co jste měla říct, že tady někdo chodí, krucinál? Wanna spread panic? We've got enough to worry about as it is. Fuck Emma! I don't work in a bakery, I work for fucking spies. It's not like we can just go to a mountain cabin and be safe. Stay in the house, lock the doors and windows. Kurva, přesně tak, lidi, vole. My jsme agent FBI, naši ženu pošlem domů, tak doufám, že zavřeš všechny okna. A my jdeme samozřejmě lokátorem zjistit, kde se ten dotyčný nachází, kurva. Někdo nás tady prostě ruší, OK. Šmíruje nás nějaký stalker zajebaný, který se snaží mě a Emu nějakým způsobem pošpinit nebo zničit. Tak, já vydávám lokátor a... tady je moje pivečko.
Tak pojď do bříška. To nie je moje pivečko, tak šup do bříška. Hele, Joker, děkuju ti moc za subscribe a díky za předplatný, chlape, na Twitchi. To mi zrovna připomíná, že bych si pro to pivečko asi měl dojít. Jsem tady během vteřiny, minuty, sekundy, bráško. Jsem tady hned. Setrvejte vteřinu. To mi připomíná, tady je moje pivečko. Tak šup do bříška, tak ho tam foukneme a jdeme dál pokračovat. Jinak, když budeš v Praze, nevím, tak za 2 týdny jsem plánoval. 2-3 týdny, že bych se kouknul do Prahy, na to velké město a udělal tam nějaký rodeo. Takže díky, Joker. Samozřejmě Joker by byl radši, kdyby ho dal na ex, že jo. To byly klasický jeho slova, to si pamatuju. Vždycky, Vejny, jak kdy dáš pivo na ex, vole, a tohle mě tady hecoval. Ale no, Joker. Tady máme nějaký signál, lidi. Jenomže teď je otázkou. Kde to je? Tady u toho stromu. Marky, kdo nás tady šmíroval. Kájo, děkuju. Nic zajímavého tady v Praze není. To si už hrál, ne? Jo, před rokem jsme to hráli. Tyvole, tady je vidět, že ty starý OG diváci si pamatují úplně všechno. Co ti jebe? Počkej, ale... Co mám jako dělat teď? Jo, jasně, my musíme odstranit tady tyhle ty psychopatický ty, no. Už já nevidím, kámo, já reálně nevidím nic, co bychom měli se střelit. Čete, vidíte něco? Jako tady za to Adama je to takový chudší, no. Už to vidím. Tak, jedna entita odstraněna. Teď musíme odstranit teda tu druhou ještě. Já to fakt, kámo, nevidím. OK. Se třeba domluvíme, jak říkám, no, ale teď mi, já to nevidím. Já tohle to nenávidím za toho Adama, to hledání toho všeho. Kájo, děkuju. A zdar Vejny, čau Kačenko, já vím, že mě sleduješ na ty, já si tě pamatuju, neboj se. Jako ty lidi, kteří fakt chodí každý den na ten stream, tak nebo vidím je tady po každý, tak vím moc dobře, o koho go. Ale jako máme problém, lidi, já tady nemůžu najít toho posledního šmejda, který by se tady někde měl skrývat, jo. A teď nevím, jako jestli já jsem slepej. Tady někde by měl být. Už ho vidím! Pane bože, on se skrýval za stromem jak nějaký umpa lumpa. No ale ty vole, ještě jeden. Dobrý no, tady už jsme byli, ne? Tak, tady vidíme teda nějakého týpka, který nás šmíroval, mě a moji ženu. Kdo ví, co jsme mohli dělat, že jo, nějaký prasečinky, mohli jsme se tam mazlit, ty vole, kdo ví co, a tady cápeček nás nahrával, vole. Kdo nás očumoval, jo, to je přímo naše okno v ložnici, ty vole, úchyl, jeden úchylnej. No, my tady samozřejmě už nic dál nezjistíme, takže jdeme dál pokračovat a musíme tady tímhle s tím směrem. Tak, máme 3%. Byl tam, jo, není zač, jinak můžeme dát ten, jo, ale já jak říkám, no. Můžeme se domluvit, třeba na IGčku nebo tak a třeba jo, třeba ne, uvidíme. Zdar Vejny, čau Kačenko. Zdareček, páreček. A já se nejvíc asi těším, počkej, kámo, jak se tam mám dostat? Se asi nejvíc těším na tu slučku, no, kterou dáme v létě, jako všichni doufejme. Dáme pořádnou kalbičku, co vy na to? Emo, díky za follow. Julio, děkuji za sdílení. Skurvysyn mě špehuje. Skurvysyn mě nejen špehuje, ale také mě chce vyděsit. A na našem území? Ty šmejde, nikde se neschováš. Kámo, týpek nám tady na mé vyhrožuje. Je tady, jo, jasně, on to přelez podle mě, že jo? Jasnačka. Dostat se do domku na stromě, kámo, bráško, tamhle je ten domek, no, ale jako, jak se tam mám dostat? Musím zabrat, že to je jedna, jo, OK. Dobrý, já jsem úplně mimo. 2, 3. Je to pryč, to by pou. Je to respektive vypáčený, tak.
Funes, yes. To je zmetek. Co se děje? jo, zmetek, jo, to je, no. Špehuje nás, ale hele, jdeme ho vyhledat dál. Tady u téhle hry, jak říkám, no, jsou dvě, nebo vypadá to jak dvě odlišné hry. Jednu chvíli vy respektive vidíte takový horor, kde jsou jumpscary a kdo ví co všechno jinýho. A pak zase ve chvíli tady chodíte a hledáte nějakého špiona, který se vás tady snaží bojebat. Tak, my tady otrhneme jednu plaňku, tady otrhneme druhou. Vezmeme ten boxík. Proč ta? Jsme se zapotili a asi jdem nahoru, že? Si to teda kapiš to správně. Jsem levej. Jo, to určitě bude. Bude kalbič. Jako vím, že jsme se domlouvali, no, že bychom chtěli v létě, jako všeobecně celá ta skupina lidí, která mě sleduje. A jsou tady už dlouho, respektive i ty, co jsou tady krátce, že jo, záleží na nich. Jo, kdybychom chtěli jako v létě udělat fakt slučku. Minulý rok to nevyšlo, protože jsem prostě kokot a vysral jsem se na streamování, ale tenhle rok už bych to chtěl jako nějakým způsobem držet, protože ta podpora, která mi sem chodí a respektive těch lidí, kolik tady je a to všechno, mi dělá fakt obrovskou radost, takže jako v létě bych třeba udělal fakt nějaký posezení, party v Praze. A jo, tak jako teďka třeba by se nějaký malý party v Praze mohlo udělat, ale jako jak říkám, hlavně v tom létě by jsem chtěl jako posedět, dát nějakou grilovačku, hlavně někde v kempu třeba, kde by se nás sešlo víc lidí a tak no, ale já nevím, asi mám jít tam? Myslíte, že tam mám jít nebo ne? Asi tam musíme, no. Ty krásu, co se lek, že mi to uklouzne a roztrhnu si držku. Tak, jdeme nahoru. Začala se mi chtít ještě do toho všeho močit, to je prostě v hajzlu. Do sraček. Stezka odvahy, ta bude. A ty jsi jaký kraj? Středočeský. Středočeský, kousek od Prahy, kousek od Tábora, kousek od Budějovic. No asi jako, ty byla jsem kousek od všeho. Fotka Emmy, do prdele, tomu nemohu uvěřit, udělal jí v den našeho příjezdu, od začátku věděl, kde jsme, když jsme se přistěhovali. Bráško, ten plesnivec fotí naší kurva ženu. Otočit, tam nic není. Domov, sladký domové, 1979. Kurva, fakt nás někdo šmíruje, no. Řekl si na rovinu, to by se asi nelíbilo nikomu, že jo? Tak, tady teda rozpoznáme. Tady byl naposledy panáček. Co pak to tady je, baterčička? To je štěnice, ne? You won't lose me so easily, you bastard. Bráško! Stop! To je on! Sleduj špiona, jak ho mám sledovat? Ale našli jsme ho! Čete, našli jsme ho, musíme ho rychle dohnat. Kurva, ještě zakopnu toho všeho, to je fakt paráda. Kde? A tamhle už tě vidím. Nadběhneme mu. You can run, but you can't hide. Pičo, to jaký ry... Ty vole! Kámo, to je Usain Bolt, nebo co ti jebe? Ten cápek má... No, čumte na to, kde až je? Ten kluku byl u mě a nejenom je 600 metrů přede mnou? Pane bože, měl by si zahrát Stray? Oh, někdy dáme. Rychlá stačku a kdolvačku, já která nejím maso. Tak, kvůli tomu uděláme, já nevím, ty čivapči, či, no to je jaký maso, hej? Tak já nevím, co kvůli tomu uděláme na ty. Si opečeš rohlík. Do prdele, kam šel? Kam zmizel, kam mohl zmizet? A tady se mrknem. Jasně, my tady musíme něco udělat, no. To vím, že jsme dokázali přestřihnout takhle tlustý řetěz. Ale asi zbytečně úplně. Asi úplně zbytečně, protože stejně jdeme jakoby jinám, jo? Pane bože, dostali jsme se prosím pěkně do skalky. Okay. No to je kurva něco. Ty vole, dobrý timing, opět, děkuju za 1500. Tofu? Jo, tak nebo tofu, že ho si nadkada. Tak použij sprint. Joker, myslíš si, že jsem jako co, jako že jsem takhle šel pomalinku, nebo co, když jsem sprintoval, jak nejlíp jsem uměl.
prostě ten cápek má asi nějaký výcvik, vole, běžců nebo já nevím čeho možného, protože byl totálně, ale totálně rychlej. OK. Stůj! Nevím, že mi to nejumprem, že jo, my se tam nedostaneme, musíme asi jinudy. Prděle. Dobrý, no, zmizel nám. Čete bohužel, ať se nám to líbí nebo ne, cápek nám utek. A my teď musíme najít teda nějakou trasu. Jsem spadnul a rozsakal jsem se, lidi, OK. Poslední bod uložení. Tak, na zdraví čete, zdar a sílu Cezar, Vanessa Šimáčko a děkuji za jeden. Kajo, tobě děkuji samozřejmě taky. Díky, díky. Tak to ne. No jo, no, i občas učenej zebe nespat, jo, takže jsem prostě spat, no. Je takový věci se dělou, tak použij, tak jsem sprint použil, co se je? Nějak trvá dlouho, ne? Tak. Jasně, tady vzal teda čáru, no a my musíme teda najít nějakou cestu, lidi, a jako, ty vole, jo, aha, už to vidím, už jsme přišli kudy. Tudy jsme přišli, nebo? Jsem zmatený, já myslím, že tam tudy, že? Protože jsme se nekrčili. Tak, zkusíme jít teda tady tudy. OK, beru zpět, jsem totálně bullshit zmatenej, vole. To dělá ten chlást, lidi. Vy jste mě normálně, vy jste mě lidsky zničili. Budeš ho mít na rysu? OK, mrknu na to, Tormy, mrknu na to. Neboj se nic, chlapče, chlapácký. Jinak jak se máš vůbec, ty vole, co to, co nástup do práce? Jak to šlo? Co teďka máš vůbec? Dostali jsme kopačku do ksichtu. Můžeme se nadechnout? Ty piču, kámo, my se nemůžeme nadechnout. No, tak tohle je prdeli. Co nástup do práce vůbec? Jak to šlo? Hrál si Hogwarts Legacy? Nehrál jsem Hogwarts Legacy. Ani to nějakého plánu nemám. Je to za mě dost zdlouhavá hra, kde je 99% jako spoustu spíš jako řečnění než gameplay a já si myslím, že mý diváky by to extrémně moc nebavilo, no. Jako je možný, že to třeba někdy do budoucna dáme, jako neříkej nikdy, jo, dokovat nevíš, ale nebo neskusíš, ale jako zatím to v plánu jako nemám, no. Jako Harry no, Potter je Harry Potter. Něco. No to teda je, no. Kamu! My se topíme, já umřu, čete. Ty vole, tak tohle bylo jen tak tak, já vydržím teda bez dechu tak minutu a půl, dvě minuty. Hej, tak pět sekund by jako vážně, já, jak říkám, my se to zkoušeli s klukama vždycky a já jsem vydržel tak dvě minuty, minutu a půl. Jako nebudou to tady pro vás zkoušet, jo, nechci se tady jako budu si. Já jsem hrozně soutěživý, takže jako pro mě by to byl problém. Já jsem po odpolední, po odpolední, hele, odpolední je za mě jedna z těch nejhorších šiket, no. Jako to je fakt takový to, že ráno vstanete, ty vole, jdete nebo vzbudíte se třeba v 11, že jo, protože si chrupnete díl, přes večer, že jo, přijdete v 10 z práce a chcete přece jenom si trošku toho života užít a koukáte na filmy, nebo třeba na mě, že jo. Vole, zase si tolik fandit nebudu, ale prostě chcete to, že jo, chcete si jako odpočinout, prknout, tak jste dlouho vzhůru a pak vstáváte třeba až v 11, no a pak zase do šichty, víš co, je to takový na hovno, no. Já si pamatuju, že ta odpolední mě vždycky hrozně srala. To bylo fakt nejvíc na piču. Jo, přesně tak. Dáme závody ve vaně, viď, Vanes? Tak to jsem zvědavý, jak mi to natočte, holky? Natočte mi to nějaký videjko z vany, jak se tam spolu topíte. Ach jo, nejhorší jsou raní, to brzké vstávání radši mám noční, ale jako raní je taky na hovno, ale tak to si nevybereš, nejlepší by bylo být jenom doma, že jo, a nedělat nic, no, ale tak to taky nejde, že jo. Jo, už to taky za chvilku nastane, nebojte se nic, ty vole. Ty královno, no, ale budem přelejzat, ty vole, tady tenhle ten špalek. Let's go, tak hele. One, two, no, one. To je kurva něco. No to teda. El se směje, to je hezký, že se směje, hlavně nespadnout, jo? Akorát to řeknu, neboli to řeknu a hned se rozsekám málem.
prosím, ať nepřijde ten cápek v klobouku, ty vole, neboli ten pantau a neskopne mě znova dolů, ty vole, protože tohle už by pro mě podle mě bylo fatální. Fatální. Fuck, that was close. Everything wants to kill me in here. Všichni mě tady chce zabít, kámo, vemte si, my jako manžel, ty vole, tady prostě bojujeme o životy. Snažíme se zjistit, kdo mě špehuje a moji manželku, a moje manželka doma sedí a kouká třeba na telenovelu, víš co, třeba na Esmeraldu, ty vole, úplně tom. A já tady, kámo, bojuju o život, myslím, skoro kouskama životu oblásek, ty jo. To je sráč? No je to sráč. Tak, šup sem, pořádně se protáhneme. Co tedy na mě chcací chvilka, ty vole, ale docela mě to jebe, protože jsem před chvilkou odešel a já vím, že mý moderátoři hrozně nadávají, když musí stříhat zrovna na YouTubeku mý močopudní stavy, jo, to je úplně nejhorší, když já právě jdu třeba na hajzl a oni potom stříhají to video, že jo, na to YouTubeko a musí to dát do háje a chápeme se, aby to nějakým způsobem pokračovalo. Tak proto ona je středa. Středa, ohřát ptáka. Co jsem to řekl, kurva? No, ale po 10. hodině, teď už by tady škvrněta být neměli. Jestli tady jsou, tak neberte si ze mě příklad, ok? Já zrovna nejsem ten příklad, z kterého byste si ho měli brát. Nemáš chlastan? Tak, kde to jsme? Máme tady teda cestu rovně? A nebo to je nějaká chatička, nebo co to je, kurva? Okay, vozík. Ty pičo, ale v tomhle tom ještě jezdili starý nějaký frajerci, víš co? Dělali, pamatujte si, že třeba měli koně, jo, kámo, jeli tady v tom vozíku, ano, mají na ty frajerky tam dělali úplně, hej, let's go, tyhle, mám novej dřevěný vozík. Kočko. Jo, dneska tyhle každý se dá do bavoráka, Mercedesu, anebo Lamborghini, ale tyhle, chápete, v jaký týhle z té době to muselo být. Ono jako mít vozík, ty vole, dřevěný, to musela být frajeřina jak kráva, nebo že mít nějakou klisnu. Tak, tady máme žebřík. Co ti jebe, ale my ho nemůžeme. My musíme nějak povolit. No třeba péro v troubě. A ty myslíš takový to, jak se jako píše s žebrem, nebo já teď netuším. Jaký je nejlepší auto, ale já nevím. Každý ať má jaký chce mít názor na auta. Já mám furt bavoráky, jako já jsem od jak živa byl toho příznivce, já jsem byl malý, tyjo, a ještě škvrně, jak jsem prostě z bavoráku byl úplně udělaný. Ok, mě se líbily jako víc jak Mercedesy, jo. Já teda musím teďka říct, že ty Mercedesy jsou úplně skvělý vevnitř, jo. To prostě to je úplně topovka, já myslím, že ten interiér je topovej, prostě boží, ok. Ale dřív to tak nebylo, jako za mě dřív prostě ty bavoráky vypadaly vevnitř líp, no, ale teď jako ty Mercedesy v těch budíkách a to všechno, to ambiente, pocícení, no kurva, to je slast prostě, jo, neříkám nic. Ale jako furt se mi líbí víc bavorák tím vzhledem, jo, jak má ty rysy, ty ostrý rysy a tohle, to ty takový závodnější prostě. Že to Mergle je takový spíš pro úředníky, ty vole, nevím, šéfy bankovních společností, vole, který jedou třeba někam na poradu, jo, chápeme se. Tak, máme tady mačetu, stará, ale pořád ostrá mačeta. Takovými se vysekávaly v džungli stezky, takže i v lese může být užitečná. Proč je kurva od krve? Tak, tady nějaká plechovka od tu nějaká, to samozřejmě nechcem. Já vůbec nevím, co jsme to sebrali, jo, mačetu vlastně. Mačeta, kurva, no ale jako... Je nám k něčemu? Asi by nám k něčemu mělo být, ne? Když jsme ji jako sebrali, logicky. Já už to vidím, my musíme prosekat tady tohle z ty křoviny. Vidím, že má úplně suchý a jaký jako mám je mít mokrý, jako to se má úplně lesknout. Pane bože. Přiště si je pochčuju teda. Aby bylo vidět, že je mám pěkně vlhký. To jsme dva, já jsem taky starý. A jo, ale Thor mi prostě, ty jsi ještě o mladina, mladá. Jsem zvědavý, kolik toho vydržíš na tom srazu pak, až se budem božírat, ty vole. Já ti říkám, že s tebou dám minimálně 5 panáků, vole. A jestli odpadneš jako první, tak si mě nežádej. Ale díky tomu vlastně, až budeme mít tu slučku, tak to chci udělat víkendový, protože když třeba v pátek to někdo přežene, tak ať si aspoň užije tu sobotu, že jo, a skrotí se trochu. Tak, postupuj podle lokátoru, já vemu teda lokátor. No a jdeme dál. Už jsi zahrál Dead by Daylight, no hele, dneska ne ještě. Dneska jsme Dead by Daylight nehráli, ale jako čeká nás to, no. Já bych jako dneska klidně dal nějaký hry.
kolik je hodin? 23.01. Hele, dneska vám dám trošku víc času. Za to, že jsem nestreamoval ty dva dny, tak se tady trošku pokecáme více, ok. 75, 80, 90, teď mi jako řekni. No dobrý, ještě je tady k tomu všemu rozcestí, takže člověk neví, kam má jít pořádně, že jo. Dobrý, tady to prozkoumáme. Už to vidím. Anomálie nenalezená. Dobrý, mi tady zase musíme střílet, kurva. To mě jako nejmíň baví, no, tohle. Tohle střílení, vole, do těch šílenství a hledání tyhle těch potvor. To je prostě pičovina za mě. To jsem vůbec neměli přidávat ty tvůrci, nebo ty developeři, jako to teď nechápu, jako význam tady toho, víš co. Jako jestli chtěli jako střílečku, tak OK, tak mohli vzít tu zbraň. Nebo ty pistole, co tam jsou, ale jako tohle. Že tady střílíte ty vole jak nějaký digimony, nebo... To jako nedává pro mě vůbec smysl, jo. Tam, tadadá, vyřešeno. No, tak se uč, kámo. Tormě, tak už se dopředu připravuj, ať seš ready, jo. Ať tam neodpadneš jako první. Turned left. I'm close, I can feel it. Tak, náš chlapík, který nám utíkal, teda šel doleva, směr město. Tak jo, let's go, schováme tady ten šílený, ale to není normální. My musíme ho furt používat, ten digafon, nebo diktafon, nebo já nevím, co to je. Jaký monitorovaný počítač v ruce. Co si zaznamení, Vejny? Už jsem to říkal. Nosorožec, jo, přesně tak. Jsem nosorožec aliašský. OK. Nejvíc odrůda, která ve finále je nejméně známa. Počkej, hej, kurva, kam mám jít? Oh, wow, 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 wow. Tyba, tady mi něco nesedí, lidi, my jdeme asi špatně celou dobu, OK. Ale zase na druhou stranu, jako... Žeby? Tyby, čo, kam mám jít? To mě posar na moje holý záda, neberte to doslovně, jo? Ne, že někdo přijde potom a posere mě. 99. 95. 90. No jo, někdo tu prolejzal s kalkou, zdravím všechny čouterino, hezký večer přeju. Ale ta nabídka s tím poskytnutím piva na služku platí, Vejny. OK, to je asi rád, jako, to je dobře, to je dobře. Za to jsem velice vděčný. Já už jedu dneska 8. noční. Ty vole, Marti. Ty budeš lovatá, ty vole. Jako noční. Čiky, rockstar, ends and funny honey, money, bunny. Díky moc, Nodravsky, díky za čepici. Díky. Mě by zajímalo, jako je ta čepice i na mém ksichtě, jako když mi to dáte, jako jestli tam fakt jako je. Co pak hraješ, Čauterko? Hraju The Beast Inside. Já, buddy? OK. Tohle jsme četli. A baví tě to tam? Ale jako noční asi nebaví nikoho, že jo? Jako noční jsou voser, jako já si pamatuju, že prostě noční mi... Když jsem byl mladší, jak mi vyhovovali. OK, já neříkám jako, že teďka jsem nějaký úplně jako oplzlej dědek, jo, který už to nezvládá. Ale noční mě vždycky vyhovovaly, za mě noční byly jako fajné. Ale postupem věku prostě mě to začalo srát, jo. Jsem unavenější a kurucinál do hajzlu. Jako tady spadnout z té skalky by se mi zrovna nelíbilo, jo. Jako rozsekat se na sračky. Away. Já tomu, tohle jsem četl, já pojedu hlavně piva, panáky, podle svého množství míchaný, žaludek nezvládá tvrdý alkohol, ale tak to asi většina z nás, že jo. Tak já si, hele, čete, na rovinu, je tady fakt really někdo, který mu je 18+, už chlastal někdy na party, ale ještě si nikdy nepoblil, jedničku do chatu. Jako fakt by mě to zajímalo, jestli tady máme nějaký takovýhle otrlý chlastače, který jako zvládnou chlastat bez toho, aniž by se někdy v životě poblali. Poblili teda. Já? Ale jako 18+, jo, ne, že mi to tady začnou psát mladý lidi, jako to ani náhodou. Už máte dávno spát, jo, by the way. Ty vole, no, tak Koivil, já jsem na tom úplně stejně jak ty, no.
Jako já vám říkám, já jsem jako, já nejsem zrovna ten typ toho člověka, který má jako problémy s tím, že by zvracel. OK, ale zas na druhou stranu jako tyhle občas to přijde, že jo? Když to nejmín čekáte. Tak, hele, máme jít tady tudy. Ale teď je otázkou. Asi tudy, že? Asi spodem, tak. Jdeme podle skvr neboli fleku bílej. 17+, já nepiju vůbec. A Vanessa je antialkoholový odborník. neboli abstinent. Ale nejlepší se vyblít a jet dál. No to je kurva něco. To teda kurva něco. Já, tak se tady budem řešit chlastáníčko. Já byl jen po jídle chlast, ne, kolikrát ani nevím, jak se dostanu domů. Ty jak můžeš blít po jídle? Jako ty myslíš jako po jídle? Jakože třeba střevní chřipka, nebo jakože fakt sníš něco blbě? Jako mně se fakt v životě nikdy nestalo, abych se poblil, že jsem snědl jako něco špatného. Jako jo, to, že jsem měl pak střevní chřipku. OK, to jsem jako zažil, ale jakože bych se poblil po něčem špatným, to jsem asi jako nezažil. A to jsem jako jednou zjistil, že jsem sežral ty vole asi měsíc prošlý jídlo, jako ty jo. Chápeme se, jakože už to mělo měsíc starou etiketu, ty vole, a jako já to snědl, víš co. Ale jako nic mi nebylo. Takže asi můj žaludek je na tohle v pohodě. Hele, počkej, let's go. Teď se mě budete dělat prasáně určitě, co? Já se vždy maximálně posedu. Yes, ok. The inn. Thanks for the tip, dickhead. Týpek nám řekl, kam šel, takže jdeme do hostince. Musíme se dostat do hostince, lidičky. A tam se dáme jedno chlazený. Třeba dal bych si smažák docela. Teď mám docela chuť fakt jako na smažený sýr s hranolkama. K tomu třeba tři pivíčka. Zapít to jedním becherem, ty vole, a jít s váma skotačit někam na lízu. Jorpar Scorpio, děkuji za odsrdíčkování. A tak když mám spát, tak jdu, ale ale sestra si tu bude dělat, co chce. Je mi 15, OK, Elsi. Já jsem se jednou tak přežrala, že jsem vrhla, to se prostě občas stane. Ty vole, mě se to fakt jako nestalo, že bych se přežral tak, že bych... Jako stalo se mi, že se třeba přejím, bolí mě břicho, tak si jako lehnu na levý bok a je mi fajné, jo, ale... Ty vole, že bych se někdy poblil z přežrání? To se mi fakt jako asi nestalo. Neříkám třeba, když jsem byl malej, že jo, nepamatuju si to teda. Tak, ale lidi, jdeme se vydat do toho hostince. Šupky dubky tady po té lesní cestičce, ty vlastně tady připadám jak někde, nevím, na houbách. Shore Tower Hills Inn. Teď je otázkou, ty vole, kámo. Vy umíte anglicky dobře, vole, jako tady je, jasně, město. Shore, jako kde je hospoda, tady není hospoda, ne, hospoda, jak se nazývá hospoda, ten mě... Odchází nebo mi bude blbě? Čeho ti bude blbě? Proč to začíná chlastem a končí hovnama a blitkama? Protože seš na mém stream motivu. Tady řešíme většině jenom hovna, blitky, průjmy, sračky a tak. Děda na houba. Hele, já jdu prostě tudy. Hele, já jdu prostě tudy, uvidíme. No to je kurva něco. Buď a nebo, buď se ztratíme lidi, ok? To už se mi taky mimochodem jednou v životě stalo, že jsem takhle jako šel, šupky, dubky, podcem, hopsem. A nakonec jsem zjistil, že jsem úplně někde jinde a vůbec se nevěděl, kam mám mít. A vlastně jako nemít telefon, tak jsem úplně v prdeli. A mimochodem taky to bylo v lese. Takže už jsme se ztratili, že jsme špatně. Ale prosím tě, Dume. Ty jsi citlivoučkej, prosím pěkně. Když to snělo hrozně. Ale tudy se asi nevydáme teda, tady je to všechno zablokované, takže musíme asi na tu levou stranu, neboli tu levou cestu, kde to vypadá, že by to možná mohl být ten hostinec, nebo ta cesta k tomu hostinci. A no, budeme doufat, uvidíme. A no, jdeme dobře. Tak, tady máme nějaký stan. What do we have here? An old tent, some abandoned stuff? Looks like someone just left it all and never came back. Ty vole, dobrá lopatka. Dostanu se teda kouknu nemůžem, což je škoda. My jsme třeba našli nějaký věcičky. A tady si někdo dělal palačinky ráno. Jebat, bez tak to byl ten plesnivec, co špehuje mě a moji ženu. Jdeme nahoru.
Bar nebo tak něco je hospoda, okej, okay. No počkej, hospoda, jak se řekne anglicky hospoda, jako já vím, že restaurant, jenom je restaurace, že jo? Bar je bar, že jo, jako chápeš, tak ale jako hospoda, jako přímo hospoda, pub, okej, okay, pub, jo, ty vole, to jsem mohl vědět, no. Když jsem hrál, ty vole, ten, jak se to jmenuje, kruci písek, s těma hubičkama, kurva, jsem zapomněl, Shakes of Fidget, ty jo. Jsem hrál Shakes of Fidget, jak bych měl vědět, jak se řekne hospoda, do prkěný ohrady. Tak, teď je otázka, lidi, já nevím, jestli... Jako mám jít tudy, anebo spíš ba naopak tam, jak jsem se prosekal, jo? Jdem to okouknout. Tavern, hrál jsem Zaklínače, hele tavern, to je jako braný, to bych bral spíš jako restaurace taky, že jo? To je jako taverna, že jo? V Řecku mají třeba taverny, jako to, ty grilovaný rybičky, víš co? Jídlo, pohodička. Takže tak, pub, je to podobně taky na tři písmena. Okay. Tak, hele, co jdeme dobře. Co tam visí nějaká mrtvola, nebo co ty jebe? Vypadá to, že musel spadnout z toho ubohého muže Bato. Měl by být schopen ho srazit kamenem. Je to tady, kámo. Já když si na tohle to vzpomenu, tak vím, že jsem tady měl jako fucking problém v minulém roce a... Jako trefit to, ty vole, to je fakt prdel. Tohle já mluvím, ty vole, kámo. Dobrý, vole. Musím natáhnout. Akorát. Na podruhý, ty vole, minule to bylo, myslím, na popátý, takže let's go. Tak, Batok nám tam spadnul. My samozřejmě asi jumpnout dolů nemůžem, to by nás asi zabilo, takže... Další cesta je jasná, prolezem tady tím adršparskýma horama a jdeme dál. A mělo by nás to dostat podle mě k tomu batohu, nebo doufejme, ty jo, uvidíme, no. Nice! Stěžuju zaměrovák. Tohle zaměrovák, no, tady žádný zaměřovač nemáme, nebo jako máme tady takovou malinkou tečku, ale... Děkuju, díky. Děkuju, Tinko. A mám taky pocit, že jsi řekla už dost, ne? Že už to bylo hodně. Důchodem dneska tě obdaroval totálně jako extrémně donatama, takže díky moc, díky. Jseš moc hodné. Tinka kecala, poslala další. Jo. Kájo, děkuju taky. Děkuji vám převelice a jak mám vždycky ve zvyku říkat, snad vám holky nerostou z toho bradavice, bylo. Tak. Ty vole, já nevím, tam je nějaká studna a potřebujeme asi lano a jestli se nepletu, tak si myslím, že to lano bychom mohli najít v tom batohu. Ty vole, hej, jako já a les, ty vole, to je fakt průser. Já nevím, že se tady kolikrát říkal, že jsem chodil do skauta, ale jako... Potřebujeme lano, no. Prohledej okolí stanu, to si děláš prděl, ne. Takže my se jako musíme ještě vrátit, jo. To mě poser na moje holý záda. Dobrý, jo, dobrý, čete, kámo, trošku se tady prolezem, no, trošku se projdem. Možná nějaký klíště vyfasujem, uvidíme. Tam měl cestu, tam nebyla cesta, ne, ale tak, hele, mě to říká, mě to dalo úkol. Se musí dostat k tomu batohu, že jo. A tady bylo napsáno, že u stanu by mohlo být lano. Nebo říkali to krucina, tak jako milhali? Jo, počkej, prohledej okolí stanu, no, a tady jako je fucking stan, že jo? Myslím, že jdou úplně blbě, že? No to je kurva něco. No to teda je, my jsme se ztratili, no. No jdu blbě, to nejde ani prosekat, já musím zpátky úplně. Pane bože, kámo, vole, že já se tady budu takhle ztrácet, co se fakt nedožil, tak já. No, jdeš blbě, ale na ten batoh, okej. Jenomže jak mám vylejst jako k tomu batohu, to nejde, že jo. Tady se tam jako nedostanem k tomu batohu. Vidíš?
Ten batoh je někde jako tady? Aha. Jasný, už to chápu, dá si z fajné kapišto. Tak lano, našli jsme lano, horolezecké lano velmi odolné, může být pro mě užitečný. Bereme. Všema deseti, tak jo, díky čata, díky. Samozřejmě, pohodička. Už jsem to asi nezvlád. Tady porozumět v tom lese, hezký večer přeji, čau Lucy, čego? A napijeme se. Dáme jeden lok do levé nohy, za chvilku dáme druhý do pravý. A let's go, malej vejny. Jak malej vejny, o čem tady krucela zase mluvíte, co jsem zase řekl za pičovinu, co píšete malej vejny. Říkám, že bude Bagl. Já si taky myslel Carlosi, no, ale já se nevěděl, já myslel, že ten Bagl, že se k tomu Baglu dostaneme nějak tímhle s tím směrem, tady víš. A nevěřil jsem, že se tam dostaneme jako tady tudy. Ale tak nevadí, hele, máme to, let's go. Berem lano, jdem se spustit, držte mi palce, snad mě tam nic neukousne, nebo nerozkouše, nebo nezničí, nebo psychicky nenapadne. Bude skvělý táta malého Vejnyho, ty krása, jsem se sám zvědavý. Jako chci po svém synovi jednu věc. Aby hrál hokej, ok, protože jsem fakt hrozný fanda hokeje, nebo respektive hlavně český repre, takže jako nejsem zase extrémní fanda hokeje, ale prostě jako hokej, pane bože, je pro mě jako fakt fajný sport a v finále jsem to mohl hrát i já, jenomže jsem byl debil a jako malý jsem se styděl a bál, ty vole, teď mě to docela sere, protože jako ty vole, hokej, chápete, hokej a tak, ty vole, yeah, ty vole, blinej capeček, no a, ale zase byste třeba mě neznali, protože bych neměl čas na streamování, že jo. Ale jako chtěl bych třeba, aby můj synátor jednou dělal nějaký sport. Ať už buď hokej, když by ho to bavilo, nebo fotbal, to je jedno. Ale důležité, aby se to dítě nějakým způsobem hejbalo, že jo. Tak, ale dobrý, tady máme hák. Pojď mi. Přitáhneme to zajebaný. Zajebaný žebřík a jdeme nahoru. Nikdy není pozdě, ale prosím tě. Tak, hele, tady na tohle pozdě je. Ah! A co když to bude holka? No tak když to bude holka, tak tyhle tam nevím jako co bych chtěl, aby dělala za sport. Ale čete, co je třeba pro holku dobrý sport? Balet, krasobluslení, ale jako ve finále ten hokej taky, že jo? Balet. Gymnastika, atletika, volejbal, balet, basketbal, já hrála fotbal za Tatran, fakt. MMA, volejbal, když bude holka, tak bude házet ženskou, hrát za ženskou ligu. Radikální, páne bože. To je fuk, ať ta holka, no jasně, teď je to úplně jedno, ať ta holka hraje, co chce hrát, že jo. Děkuju moc Noudravsky za klobouk a knír, ty vole. A to je ten hostinec, ne? Díky, hele chlape. Děkuju převelice, jdem do hostince. Tohle ten hostinec už vypadá dost blbě, no, jako je vidět, že je spálený, zničený. Kámo tam, vidíte ho? Vidíte toho šmejda? On tam je. Let's go, obejdem to tady. A jdem ho spacifikovat, kámo. Říkám vám na rovinu, že po něm skočím. Jak dítě po sladkostech. Kurva. Nebo Michael Jackson po plastice, vole, to je úplně jako fucking jedno, ale prostě jdu tam. Jdu tam, ať se vám to líbí nebo ne, ale tyhle kudy, kurva, kudy se tam mám do... A to bude, dobrý, už to vidím. Píčo, to bude trošku bludiště. Vejny dědo, ptá se tě vaše žena na jméno dětí. Počkej, ptá se tě, počkej, jaká je moje žena? Jméno dětí, ty vole, hej, jako nad tím jsem nikdy neuvažoval úplně jako jméno dětí, ty jo. Jako, nevím. Třeba holčičí jméno je fajn Rebeka. Koně. Co karate plus vysoká, vysoké študování. Jo, vysoké študování, já myslel výš... to je jedno, co jsem četl. Bořivo je světlená, já bych řekl třeba Rumburak. Já mám kluk se bude jmenovat rozhodně Rumburak, chápete, jako Rum a Burák, jako... jako... Where did he go? Kam se poděl? Já jsem ho viděl, šel tam s tím směrem, panáček, ale... What did he hide here? I need to turn that safe around somehow if I want to reach it. I
can't move it with my bare hands. Holýma rukama s tím nehnu, no. Ale musíme nějak dostat ten trezor. Asi očividně je to trezor, že když koukáme, tak ten trezor musíme dostat dolů, jenomže jak kruci písek. No, musíme najít asi nějakou tyč, nebo něco, s čím to vypáčit, že jo. No, tady po levé straně není nic, po pravý taky, tady vidíme teda, že prkým tam kurva musíme pořádně zabrat, tak. To je on čo, pořádně jsme to vypáčili. Lano, nazdar kapitáne, čau Lukisi, zdara sílu, scoutku klasicky. Ty vole, hele, já jsem dělal scouta a já musím říct, že za mě, jako to není vůbec špatný koníček, jo. Jako, kámo, naučí se tam spoustu věcí, nějaký ty uzle, nějaká ta sranda, že jo, kempuješ a tak dále. A myslím, že scouti to byly světlušky, ne? Nebo světlušky a pak to byly scoutky, nebo nějak takhle, jo. To bylo jakkoliv, já si pamatuju, že jsem jako na to chodil, už je to fakt dlouho. Ale jako scouti nejsou špatný, to asi rozhodně ne. Ale jako asi nevím, jestli bych chtěl dítě, aby dělalo scouta. Rozbitá lampa, otoční vyhledy skrytou zprávu, mohlo by to způsobit ruinu, na ruinu. Jo, protože jako na táborech můžou být i velký úchyláci, ty vole, když bych měl dceru, kámo, to bych nechtěl zrovna, jako víš co. Aby na ní koukal nějaký scoutík třeba, hehehe. Vejny má vše napsané, jména našich dětí. já mám napsané jména dětí? No. Pane bože, holubové! Slyšeli jste, jak mě zdravili? Čau. Tak, prolezeme tady. Wow. No počkej, ale hej, jako lidi. Jdem vůbec dobře, a já už to vidím. Tyč, let's go, bereme si tyč. Tak, tím asi bychom mohli, si myslím, ten trezor, nebo pohnout s tím trezorem. Zkusíme zabrat a uvidíme. No, já byla ve scoutu 11 let, tam jde o středisko a o lidi hlavně, no. Ale jako, na jednu stranu, jako scouti za mě byli superoví v tom, že jako byla tam super parta lidí. No a to se přesně hodí a to je kurva něco, ty vole, týnka hodila ohňostroj do píči, vole, což je přes fucking 1000 coinů, chápete to? No jako týnko, na rovinu, já budu muset udělat něco jako top donates, ty vole, nebo něco takovýho, protože ty no, jsi se právě něco. Dneska stala top donatorem, což je jako fajné, ale já, co mám dělat s tou tyčí? Já nechci mít svatbu, čete ještě. Já rozhodně svatbu mít ještě nechci! Takže nikdo s tím nepočítejte. Týnko šílený, děkuju. Co to je vůbec za místo a co je v tom zatraceném sejfu? No, hele lidi, ten sejf nám málem rozdrtil palici, ok? Málem nám tady rozmačkal naše mozkové buňky, teda jestli nějaký vůbec ještě v mozku máme. Tady máme papír, výstřiček z Bible, co tady dělá stránka z Bible? Otočením vyhledejte skrytou zprávu, kámo, jako a vole, co tohle je? Není zaléno, blablabla. Kámo, co tohle je jako za Bible, vole? Stará čarodějka si myslí, že nás vyděsí božím slovem, kde byl její bůh doteď, co dělal, když tam umírali v temnotě? Hej, mami, co bylo nějaký spisy, ty vole, z tajných lidí, nebo nevím. Děsivý docela. No tak Vejny, nekaž nám to, ale tyhle, tady je to samá Kaja, samá Koivil. Posuneme ho trochu v herním žebříčku, ne? Já to ani nějak neřeším, ten herní Koivil žebříček tady na tom TikToku, popravdě. Pro mě je milionkrát lepší. Jsi blázen. Feel just like a rock star.
vole, kurva, co se tady teďka stalo, vole, jako, jste úplně šílený. No, chtějí tu svatbu, no, tak tě lámou. Jo, takhle, tohle už jsou svatební dary, aha, tak takhle to je. Tyhle, hele, všechny vás pozvu, ok? Všechny vás pozvu. Ne, že mi tam uděláte bordel a zblijete se. Děkuju, ne, hele, fakt děkuju. Jste úžasný. Jdu se vyprázdnit, vole, garope, běž se pořádně vysrat z podoby. Prkínka, jedno prkínko, druhý. Děkuju moc za sledování, Paťo, zdravím tě, chlape. Na TikToku, čau, zdar a sílu. Cezar. tohle jsem četl, TikTok jde bomby, ale kuře jako neskutečný, no. Jako teďka, co se tady jako stalo během chvilky, to je šílenost. Kájo, děkuju za odsrdíčkováno, týmový náramek a týmový náramek dvakrát. Zdravím, čau, Paťo, zdar a sílu. Hele, jdeme číst, OK? Pamatuju, že odpověď není k dispozici. Prosím, ne, lidi, kámo. Kolik vás tady mám? OK, je vás tady plus minus nějakých 210 s Twitchem. Budu od vás potřebovat pomoc, OK? Budu od vás potřebovat fucking pomoc. Máme tady nějaký čísla opět a budeme muset rozluštit zámek. A já se jako bojím, že to jako nebude dobrý. How the hell am I supposed to make anything out of it? Jak se v tom mám sakra vyznat? To jako já taky nevím, jak se v tom mám sakra vyznat. To hraješ Outlast? Ne, Outlast jsme dohráli. Hlavně až budeš mít děti, nedělej si pět dětí jako moje mamka a chce další. Ty vole, pět dětí, to bych asi musel vybrat banku, ne? Nebo já nevím. Bych asi nezvládl, hele. To se neboj, to u mě nehrozí. Pamatuju, že odpověď není k dispozici, jako já nevím. Jako čete, máme tady knihu, v té knize jsou je spousta písmen, jako teda písmen. Číslic, OK. A... jako já chápu, že každá ta šipka ukazuje na jiný pořadí v tom zámku, jo? To je jasný, ale my musíme jako uhádnout, jaký to číslo je to správný, že jo? Já vidím nějaký čísla, jako kdyby to bylo tučnějc třeba, ale... chápete to někdo? Hello, hello, čau Luco, čego? Hele, kdo to chápete? Jako reálně... které se liší, tady jako jasně, vole, tady jsou nějaký čísla, které se liší. Vidíte nějaký číslo, které by reálně vypadalo jinak než ty ostatní? Já vidím tady jedničku. Ne, to je tmavý, vole, stejně ty jedničky. Jsme v prdeli. Vůbec nechápu, jsme dva. Se za chvilku asi napiju panáka, ty vole, protože tohle jako nedávám po psychický ani po fyzický stránce, ty vole. Já fakt nevím. Který se liší, ty vole, jsou všechny stejný. Nula je vybledla, ukaž mi nulu. No to jo, jako, ale tady jich je víc těch čísel vybledlých, tady i čtyřka je vlastně vybledla, že jo. Jedno dítě bohatě stačí, max dvě, ale já to vidím úplně stejně, jako já do budoucna chci třeba dvě děti. A úplně ideálka, kluk, holka, ty vole, budou úplně šťastný, chápeš. Jo, tak tady je potrženo, že jo, tady máme nějaký potržený ty číslice, ale ty vole. Dobrý, tak tady třeba z té malý stránky, jo, musíme najít teda nějaký. Ty vole, já to nechápu, čete. Já to fakt nechápu, ale je tady někdo, kdo to najde, no na internetu. A myslím, že minulý rok jsme to našli na netu, jako Gracie, děkuju za sledování, díky za follow. Tohle už se hrálo, ne? Jo, jo, ale už jsme to hráli před rokem, no. Ale potřebujeme samozřejmě pozdravit i YouTube, takže čau YouTube, právě. Schválně, jestli by mě zajímalo, jestli vy jste hnedka na tom YouTube to našli třeba, eventuálně ty číslice. Nebo tohle to šílený, vole, obludárium, který tady teďka hledáme. 31.28, hele, já to jdu zkusit, kámo, ok? Já dám na tebe, zkusíme to, 31.28. Jestli to je fakt pravda, tak normálně, nevím,
Zlatýho bludišťáka tě vykouzlím. 3-1-2-8. 3-1. No ale to by taky muselo jít hejbat s tím. No. Je to špatně chaosy. Udělal jsi nám v tom chaos trošku. 7-5-1-6. Zkus 7-5-1-6. OK, hele. 7-5-1-6. Jako on je možný vložit víc v řádku třeba byli, no. 7-5. 1-6. Verča je náš král všech možných tady ježků v kleci, ty vole, nebo jak to mám nazvat, jak jsi to poznal, nebo jak to je, 7, čkej, když dáme doleva, že první je 7, jo, tady, tak tady by měla být někdy 7 jinak, ty vole, já ji ale nevidím prostě jinačí. To mě poser na moje holý záda. No to vidíte, jak jste hustý. Díky bohu ušetřila nám hodinu času. No to nám ušetřila víc než hodinu času. Nevím, tohle fakt jako nechápu. Kámo, asi jsem hloupej. Úplně nahoře první číslo. Tam nevidím žádnou 7. Čísla, co chybí. Jako to je možný, no. Kámo, jako jasný, no. Ty vole, ale jako, hele, díky bohu, že jsme to neluštili, jo. To by bylo fakt na hodinu. Dobrý, máme to. Čete, máme to. Se jsme odeřili kvůli Verče, takže, nebo díky Verče, díky Verčo. Jsi skvělá, úžasná. Lovískujeme tě, milujeme tě samozřejmě. Kajo, děkuji za 20 a za další 2. Díky, díky. The judge tried to strangle me, and he would have succeeded if it wasn't for... Ty pičo, kámo, začíná nám kapitola 6, soudce, pokoušel se mě uškrtit a málem by uspěl, ale muž v masce a cylindr mi pomohl. Před mýma očima zabil soudce Nortona a rozřízl mu hrdlo. Vypadá to, že mě chtěl zachránit, ale proč? No, to je otázka. Tak jo, lidi, teď tam začíná zase ta hororovější část. Díky, Verčo. Go get someone. He'll bleed to death. Press on the wound. I'll get help. Jo. Tak OK, tak to číslo chybělo v řádku, no. Where are you? Who is this? Kde to jsme, do prdele, co se to děje? Odpočívej, nesnaž se vstát. Svatý bože, nikdo tě už ne... There he is. Looks like that missing fellow. The detective showed guests his dagger type. Detective? Jaká, kámo, já mám... Těbe, já jsem nějaký rozmazaný, zničený. I have to telegraph the sheriff. No, this man needs a doctor. I've seen wounds like this. It's only a matter of minutes. I'm sorry, son. Emily, to synu. There's so many of them. Nový zápisník v deníku. Tak, lidi, teď jsme se dostali teda do hospody. Nebo respektive do toho hospodského. Počkej, kde tady máme Petrole? Máme, dobrý. My už nemáme víc Petrole. No, co přidali? Tak, rozsvítíme si a jdeme to tady prošmejdit. Musíme teda najít recepci, což je teda tady, a najít číslo pokoje, kde teda byl jeho otec, respektive, chápeme se. Jsi v té hospodě? Yes, no. Co to tady je? Leták se soudcem. Vole, já jako fakt reálně nevím, kam mám jako jít. Nový zápisník deníku, najít pokoj správce, vole, jako jak mám najít pokoj správce, co jsem, ty vole, jako. Oni ti tady řeknou, najít pokoj správce, jako já, kámo, mám jako poznat jak, jako kde je jeho pokoj. Nějaký spisy, to bohužel nejde, tady je to zavřený, klasika, že jo. Tady asi straší, kurva. Není prdel, čau zohane, čego? 207.